Zdravím všechny, mé jméno je Dan a vítám vás u... U konečně druhého videa z hry Red Orchestra 2. Teď doufám, že si toto video užijete a jsem dali mě na opálníka, prostě musím to hrát zkuškou, kterou vůbec neumím. Takže doufám, že aspoň trochu zandám. Bez pistola. Úplně nejvíc tady. Dobře, jo, ano. Granát na... Fuck, man. Dobrý. Hej, jsem poprvé chci. Ale my se nevzdáme. My to vyhrají. Chyba, chyba. Tam máš našel minu, jo. Jo, vyba. Možná jsem si zkoušel, jak tady zhruba střílí. Špatné okénko. Vylez ty, hovada. Výborně, to je právě jsme prohráli a tak jsme si užijeme celý mač. A počkáme, jak my se nám výborně. A my jsme na straně. Jsme uprostředka. Kam máme jít tam? Ale tam nikdo není. Kde jsou? Já, jo, jsou tam, jsou tam, jsou tam. Oh. Do prdě! Tak nejsou. Aj za... Takže si spavneme, aj za 12 sekund ještě. Takže nevím, co bych tady, nevím, tak se musím počkat, až se třeba bude mít někdo z kámošů, nebo kámoš jeden to má, musím mu někdy říct a musím zahrát spolu, abych tady aspoň si s ním povídal, to je fakt můj komentář, že hraju sám, jako já, protože nevím, proč to mám mluvit. Dobrý. Fakt sorgně. Ještě vzdáte. Kde nepřijde? Tak já to sám nevím. Možná ho viděl. Viděl jsem tam ležel. Kde jsou? Čekaj, kde zatím peníze. Ty vole. Přežij. To přece jako by přežij, to mám hlavu. Tam přeběhl, ho vidím. Ha! Uzeram. Kde jsou? Okay, cool. Ah, skoro.
Jo, nice. Já mi ho hlavu. Tak jo, jo, že jsem s tebou. Já můžu volat nějakou artilerii. Já? Já jsem to no. Já dám si rozkaz. Ale mám samopal, to mi stačí. To mi opanuje, takže to má hra, ty mám ty lzny, jo? Ok. Tady dobré bateče, ruská. Tak ne, na stavě mě a nám! Jdu. Jo. Hurra! Zorra! Tady do chatu. Sorry. Sláva. Jestám asi v lepší grudňách, že ano, dáme máme. Takže bájme, jestli chcete, jak, nebo ne, jestli chcete, jak mám hodím hudbu a vyskutím takovou svoji hudbu, a bude to chill hudba a dry hudba všechno a bude to. Takový jsem ty pazur. Kaj bude na mě tady dvě. Tady je to. Jež, to je poslední. No nebudu ani mačka. Kdyby si ztratil, dám, já bám. McLovin, to je. Tohle, to je Němeček. McLovin. Čakle, vy si trojili otrží. Kdo tam držet? Máš to. To bylo. To tam bylo! Nevedí. To je slaboda, to je mě pohledný. Běž, běž, McLovin, běž. Vůbec, když tam měl jsme vůbec. Robin. Hej, ne, to je.
čiky, čiky, čiky. Oh, oh, oh. Jdeme. Tam, kamarád. Dá, věří, že ten debil se netrefil. Ten debil se netrefil prostě. Byl sucher, aktivuje membry a postav jáhry. Já a... i... Já to nevím, co mám říct. Ahoj, strach. Jdu za tebou, ty máš kulomet. Jsi snipa. Já, good. Má sens. Jak se k tomu... Radši udeřit, a to nebo zůstane kvěle. Takhle, no tak si, že jsem je zabil. Dobrý, tady nestačí zabít, zuby! Prostě jako své zabijí své babičky, chápete? Tak jako já zabiju své děti. Já tak mohl být jenom pár lidí. Asi tak dva. Tak dámy a pánové, tady musím říct střih, protože bude střih, nebo už byl, ale to si teď přečtěte potom, poznám. Ne, já už mám, já si tebou chtěl hrávat, prostě, to se naučil. Ne, já to zbombarduje mi tam. Ještě jsem nezadal. Ještě
Já ho tam řečem, ty vole, a skoda na to je. Zapte, tohle je tam. Já to byla jedného, my jsme lidi byla. Zastraného. Floyd Moore. Dále, pánové, právě prohrávám. Za chvilku to bude dost prudné. Počkat, co je? My už nemáme to jako lístky. To... Dále, to je výborné. Za to! Za to! To je výborné, výborné. No, výborně, ale zase prohráli. Ale teď dáme ještě jeden menší meč. To tak, to máme třeba minuto spolu. Na to bude. Tak. Blast Leader. Ještě nás můžu... Aha. No, to je to, to je to, to je to, to a oh, tak snad to je to. Já se napiju. Já už lepší. Takže, a jak jste se všechno měli? Dobro? Já. Ale budu pozitivně, zítra už je pátek. Teď zase, řeknu, zítra je pátek. Vybělo, vydám sobot. A je dobře, pokud jste viděl. Dneska ve čtvrtek 18. druhý. Jo, to vydám dneska. Nebo, ne, dobře, vydám to v pátek. Víceméně dneska to jenom edituju. Přes večer uploadnu. Ráno potvrdím. A ostatní se na to můžete tak vlastně podívat. Nejspíš. No tak, už to kontinuji. Začátkový. Výborně, ten to odpojil. Nice. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo. Při tomto kiku, no a prostě už dál nebudu pokračovat, takže aspoň něco z této hry. Zase ovšem můj komentář, je úplně hovno, že hra už omlouvám, no a já tam hodím nějakou muziku do pozadí. Tak se mějte a čus.